Běžete dál, budeme příjemně hrát po té 6. hodině. Tady bude třeba skupina Žetou s písničkou Všechno bude fajn. Taky zaspívá Václav Meckář nebo Dalibor Jandaš jako kaskadér. Budeme se hrát hezky české a hodina to Na skokánky, jo? No, dobře. Tak teď pojedeme obloučky dolů, jo? No, to je dobře, že jsi na ten 3. skokánek nejela. Tak teď jedeme obloučky dolů. A hezký, jo? Žádný flákání. No je, Těmčo. Teď zastavuješ. Ulice v Kolíně dnes zapadla voda. Stalo se tak kvůli praskému potrubí. Hasiči museli odčerpávat vodu hlavně z garáží a sklepů. Při požáru v Záhornicích na Nymbursku zmizely vody. Hasiči tam odvedli do domu, ve kterém nalezli A už to můžeš pustit dolů, jo? Už jeď dolů, ať tam dojedeš.